Taky Martina Hadice za sebou, teď oběhnou kužel. No a dostat se zpátky k nám. Pěkně. U závodníků mít na nohách i sport, nebo ty zásahové boty, které jsou samozřejmě ještě o něco těžší. Když jsem říkal, úlevou udělali pořadatelé v tom, že může závodník použít jakoukoliv sportovní obuv, že není vyžadováno obuv, nebo že není vyžadovaná zásahová obuv. Takže se díváme na startovní číslo 4 Martina Kolibu, letiště Ostrava. Pěkně jdeš, pojď, drž to. Martin Kolibá nás za malou chvíličku opustí, protože si vezme ty dva padely, půjde pod úpatí křížového vrchu a potom nám zmizí na té stezce směrem na hru vysílačí. No a dalším závodníkem, který pojď, Martíne, pojď. Pojď. Zkus to, chyt si nějaké tempo a drž ho, jo? Dobré to je. Slapej. Hezky jdeš, pojď. Zkus to jemně držet. Pojď. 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 Pojď, Martine. A teď se hecni už. To je finish, pojď. Pojď, Marto, finish, Rubej. Už to máš za sebou, pojď. Pojď. Ještě trochu vydržíš. Poslední schody. Spíš si to, pojď. Pojď. To máš, pojď. Musíš ještě. Pojď, Lení, ty daj, pojď. Kolik má, pánové? 0,4, kolik? Kolik? Já 0,4. 3,0,4, 17, myslím, ten čas. Díky. Kolik má? 3,0,4. Dobré. Kolik máš ty? 2,50. Dobrý? 2,50.